večer, dámy a pánové, dobrý večer. Děkuji. Děkuji. Volby máme v plném proudu a já to sleduju hlavně z toho mediálního hlediska, protože v té oblasti, kde pracuji, tak mě to zajímá. A už si zase někdo stěžuje, že Česká televize manipuluje a tak dále. On je v tom teda dlouholetý čurbes. Oni ty politici jsou trošku jurodiví, ono není divu, oni chtějí všichni stejný rovný šance. Ale on je tam jeden rozdíl, pokud vystupujete v tom politickém pořadu, tak tam je celkem jedno, kdo tam je, on se na to skoro nikdo nedívá. A všichni takový ty otázky, co chcete dělat s minimální mzdou, tak všichni řeknou, rád bych ji zvednul. No. To víme a byli bychom všichni rádi, kdyby ji zvedli, ale to se samozřejmě nestane. Čili ona je to taková slibotechna, která už nikoho nevzrušuje. Pak jsou takovýhle pořady, jako je tenhle zábavný. A my nepatříme jaksi do té kategorie zpravodajských, ale vybavil jsem si, když už jsme u toho, obecně se to vnímá, že když je někdo v tom pořadu, že má výhodu, že jako může na lidi působit, že ho vidějí. A já bych rád uvedl příklad, že to není pravda. Například Kateřina Žak. Kateřina Žak tady byla kdysi nebo v tomhle pořadu a nevěděla, co je biomasa. Ale jinak politicky nic neprovedla, nic neukradla, nic nespronevěřila. Čili proti těm ostatním dalo by se říct anděl, ale z politiky je odepsaná. Je to dokonce krutý a nespravedlivý vůči Kateřině Žak. Ale já to říkám proto, že v zábavném pořadu být hostem není vždycky výhoda.